To jako jo, no. Já zkusím nubit. Ale kdyby padujem za to. A aspoň když už to má prostě ten zásobník, tak jak to má zásobník, který něco udělá. Padekilo by bylo lepší. A ono to zase má dobrý hodl, no tak jako OK, no. No právě. Právě jsem vyhrál slovní souboj sám se sebou. Tam jsi to zdůvodnil, jo? Jo, no. To je potřeba, ale. To je problém padekile, je to úplně hele. Ale mě 100%. Než tady kam dojede, tak je většinou pohře, jako. A střílí. Já bych jel zelenou. Hele, ty lighty, ty heaviny pojedou co možno nejvíc vpravo, jo, jasný. Vpravo a někam tady do tohohle. Hevky. A ty lighti, zkuste to takhle jako projet lehce, abyste spotli, jestli on tam fakt pojedou. Tak se tam klidně lehce zastavit, ale není moc. Jo? A heaviny co možná nejvíc zpravo. Zdravý, kdo pojede hnedka u těch kolejí z heavy, fakt. To najde. Ale už jedou krasavci. Ale... Pojďte s těma lightama i trošičku dáme. Vedle ti, vole. Ty vole, já ho trefil. Já ne. Je, sorry, Kubo. V pohodě. Nástřel jinak nevíš. Ty vole, ten jejich nástřel byl dobrý. Tyjo, kdo to tady dostal, Jerek? ty lajti spíš to pravě. Lajti jedou na zelenu. Jo. Klasika. Heaven je to, máme víc heaven. Počkejme, tam počítat. 2, 3, ty oni mají jenom 4. Mám artsku, bacha, mají artsku, tak, tak bacha. Ona se moc jako ne? Chce to uvidí za chvilku, ty vole. Artina vystřelená. První na osnovu. Dobrý, Artina vystřelená, heaveny jedou, jo? Heavky jedou. Ty vole, teď kdo to byl? Aha. Za 400 mi dá čelně. Tou mrtkou, no tak ty vole. Jo, heaveny jedou, heaveny push. Ty lighti taky můžeme, pomalinku. No, zkusíme pomoct těm heavinám našim. Je musel sklopit, ty vole. No, pomůžem heavinám. Heaviny... Hele, ta IS-3, co tam kepí vzadu, to je špatně, ty vole. Ta IS-3 tady vzadu je špatně. Tam no. Musí, jak to arka, ty vole. Ty má heavinám, zkuste. Ty vole, ale... Vy... Jo, Artina vystřelá. S těma heavinám to musíte přejet. Serte na ty, co jsou vzadu. Serte na ty, co jsou vzadu, prostě jde dopředu. Tyhle ty dva potřebuji sudat, s těmahle vám potom pomůže. To ty už jsou, co jsou tady, ten Emil jede na toho super Pershinga, jo? Emil jede super bez vám. No, s těma heavinama přejdete. Kurva, jak se já mohu dostat tam prdel, ty vole, ty tam ty dupiči. Oni to pobili kolem, ale vy jste tam strašně čekali, já jsem to nepochopil trošičku. Fajn, ale teďka to musíte zase přejet zpátky s těma heavinama, ty vole, jste 3-2. Ty na 2. Nebo 4-3. Jde přejet ty lighty tady po pravý straně, tady jsou malá ránu, všechno. Co? Cože? Zajízdy mi dává 650, jo? Artina. Ne, ta 49 ty piče. Tak, Kunin, pojď, toho sudáš, mám. Dobrý, super. Tak jo, hele, IS-3A, nejlépe teďka. IS-3Ačko, sluze. Tak jo. To je důležitější. A víc mám jiná, ty vole, vy jste střelci. Anton Šperec, ostrostřelec. Tak jo, tak to můžem zapalit, no. Nech to na toho Patriota, s tou IS-5 už se otoč. Ty vole, ten střílí jak bůh, ty vole, s tou. Hezky devítkou prostě. Kunír jede. To bylo ale hit, tyjo, to jsem štěstí. No, protože Pentastrike nemám rád, tyjo, tak ty jsi dobrý. To chápu, že ho nemáš rád. Já ho neurážím, já jenom říkám, že ho nemám rád. Proč ne? Nový pěkný plán. Dobrý den. No, pěkný možná, ale jsou tam strašní kreténi a potom jsi tam teda ty, no, tak jako... tak teda dík, ty vole. To na prvnitř, to je to prostě. Krávo. Ty kreténi dávno vyházeli, jsme máme jenom starším lidi. Aha, no, tak jako oni mě nabírali, asi nevím. A... 7 měsíců zpátky. No, tak ty kreténi jsou dávno venku. Já jsem s nima hrál s háčkou. Ty vole, to máš přesně na mysli. A už si nepamatuju to. Pamatuješ si ty lidi? Já už si to nikdy nepamatuju. Jsou tam retardi dřív i teď. Jsme ty retardi, ty největší jsme vyházeli, nebo oni odešli. A to byly strašný čuráci, jako to prostě. Ale každej čurák je taky plán. To je pravda. Je za náma tenhle tweet, no.
nož. Trošku v ripu. Tohle je rip, no. Kunín. Kunín. Prběte. Kunín. Zaru 49. Kunín. Nech mě. On hledá, ty vole. On se bojí, vole. Fakt dobrý, ty vole. Ty vole, to Kunín, si ty to normálně ještě vyhraješ, ty vole. Tam je to ten art safe, ty vole. Kunín. Kunín. Nice. Ty vole. Teď dostanu infarkt a nedohrou tu bitvu. Penta strike. Penta strike. Ale to bys měl normálně přistoupit do Talesu, abys byl i v dobrém klanu. Když tam dojedeš, tak tě smaže na pinku, a ten tazak už nabije. Doufám, aby to, no, to bude mít. Jestli tě smahne, to říkám za jízdy, že to nebude. Drbali, ty vole, jak... Je tam v tom rohu. Mě nelíbí. No! Krása. Kuníne, dostaneš 4-5 goldů, ty vole. Jo, tak to se vyplatilo. Tak, není več. Děkujeme, kudinku. To je takový to gest, jako ceníme si tě, ale jenom na 5 goldů. Kdybys byl, tého se dostaneš 50. Na 4,5, to je slušný, to stojí za skrýn. To je slušný, jo. To je fakt, to jste už zahrál. 160 čistýho, to je záloh. Klanových. Vidíš, ale přestup do tého jsou a bude dobrý hráč v dobrém klasu. Ser mi, ty vole, netahej mi poslední dobrý váč, tady ještě mám, ty vole. Hubu držet. Ticho. Kunín jde? Tak za kolik? Tak pojď Kunín tak je neúplatný. Kunín je neúplatný. A ty seš? Já jsem taky úplatný, jenže já jsem velitel, já jsem to vypadl, kolik chci. No tak přetáhnem tebe a ty přetáhneš Kunína, ale to je jednoduchý prostě, no. Oberu. Ty vole, tak tohle